Ochutnat ty nejlepší dobroty ze zvěřiny zavítali na bolatické křemenky nejen místní. Máme myslivecké odpoledne, které pořádáme tradičně každý rok. Ani nepřízeň počasí neodradila příznivce mysliveckých slavností. Bohužel to počasí letos nějak zatím nevychází, je prší nám, ale vidíte sami všichni, že prostě lidi chodí. I letos se bolatičtí myslivci činili a tak byly hody bohaté. Máme tady navařeno spoustu ze zvěřiny svíčkových, srnčí na smetaně, jakoby těch máme 400 porcí, 400 porcí máme kančí, knedlík, zelí, 300 porcí guláše srnčího, pak máme další různé speciality, jakoby topinku, masová směs se zvěřiny a další různé pochutiny, které tady kolegové prodávají. Všechno je pochází z našich zdrojů, z naší honitby, co všichni se podílejí a loví, takže to pak zpracováváme a je to čistě z našich prostředků. V rámci celého odpoledne byl připraven bohatý program. Příchozí mohli nejen ochutnat připravené dobroty, ale vyzkoušet si například střelbu či své štěstí zakoupením losu. Lidi přicházejí, protože ví, že tady dobře pojí, dobře se budou bavit a já moc děkuji organizátorům, že tuto akci dělají, protože vím, co každá akce takovéhoto charakteru přináší oběti z volného času, jejich i finančních, a jsem moc rád, že tady mohu být a věřím, že si jich výborně pochutnám. Jsme spokojeni, samozřejmě kdyby bylo slunečno, bylo by to lépe, protože i pro děti je tady skákací hrad a spousta atrakcí, ale bohužel musíme vycházet z toho, jaké počasí je. Učí vlastně děti lásce k přírodě, poznávat různé zvířátka, rostliny v přírodě a i zkouší různé dovednosti dětí. Je to velká dík všem, kteří tady pomáhají dnes, kteří nejsou jenom z řad myslivců, ale příznivci naší myslivosti bolatické a chodí nám už stabilně pomáhat. A je jim velký dík, protože i hlavně tady panu Zajíčkovi, který zabezpečuje, aby jsme měli dostatek pečiva, koláčů, knedlíku k tomu všemu, a všem ostatním bych chtěl hodně poděkovat. Jako již tradičně se myslivecké odpoledne těšilo hojné návštěvnosti. Z Bolatic Lenka Racko.